Ahoj, já vás zdravím na mém reakčním YouTube kanále a pojďme se podívat, co si Adela koupila za další příslušenství k tabletu, který dostala jako dárek od Honzy. Jinak lidi, kdo nemá odběr, budu moc ráda za odběr, takže pojďme se na to podívat, co Adela pro nás nového zase přichystala. V pozadí budete slyšet Honzíka jak papá, protože musí prostě obědvat a jíst. Musí prostě. Správný chlap musí jíst pořádně. Nemusíš nás upozorňovat zrovna na to, že Honza teďkom jí. Je úplně jedno, že zrovna jí. Já myslím, že by si měla spíše pojíst ty. Podívej se, jak vypadáš, Adelo. Já nevím, co ty za celý den sníš, ale měla by se najíst vždycky pořádně, vždycky. A ne jenom kousek rohlíku, nebo co ty tam vlastně jíš, kousek chleba. To není žádný jídlo. No a mám tady jednu věc. Jako iPad, neřekla jsem to sice ve videu, ale i tu jedinou tašku na ten iPad jsem si koupila za svoje peníze. Ale jinak, vydržte. No, jedinou tu tašku jsem si v Ivantu koupila za své peníze, ale jinak ten iPad a ten kryt a to tvrzený sklo z Apple Max, to mám taky od Honzy. Nemusíš nás upozorňovat zrovna na to, že Honza teďkom jí. Je úplně jedno, že zrovna jí. Já myslím, že by si měla spíše pojíst ty. Podívej se, jak vypadáš, Adelo. Já nevím, co ty za celý den sníš, ale měla by se najíst vždycky pořádně, vždycky. A ne jenom kousek rohlíku, nebo co ty tam vlastně jíš, kousek chleba. To není žádný jídlo. A teď mám jednu skvělost, protože Apple tuška za prvý nefunguje na tady ty starší modely iPadu a za druhý jako já nebudu mít 3000 za dotykovou tušku, jako no, protože to je Apple, jo. Já si myslím, že ty 3000 korun byste té tušky klidně dala. Jenom protože to nefunguje, tak si ji určitě nekoupíš. Ale kdyby to fungovalo, tak podle mě do toho ty peníze zase vrazíš. Je mi to úplně jasné, jak by to bylo. Když můžeš utrácet za každou kravinu, co si koupíš, tak proč by si přece nekoupila Apple tušku, kdyby na to fungovala? Já mám od značky Stylus Multipoint Pencil for Touch Screen, od značky Touch Protect a tady ta tuška je taky od Honzíka. Ale říkám jako, že na rovinu, že já se to od něho nezasloužím, jak se k němu chovám. Já se ty dárky nezasloužím, jako já sama mě se chce brečet, protože já si od Honzy tady ty dárky nezasloužím. Už to zase začíná. Už to zase začíná. Suché slzy. Adelo, dárky si v žádném případě nezasloužíš. Sice jsi to koupila sama, ale i kdyby ti to koupil kdokoliv jiný, tak si ty dárky absolutně nezasloužíš. Přesně jak říkáš. Přesně jak říkáš. Jo, a jinak mám pro vás novinku. Honza to bude, až se mají v kanceláři natáčet, protože samo ho to napadlo, že by o tom mohl natočit video. Nic nenapadlo. Honza je do všeho donucený, protože on potřebuje vlastně natočit video, protože ty si mu to přikázala, aby dostával nějaké peníze taky z YouTubeka, očividně. Honza si koupil jednu skvělou věc ohledně počítače a napadlo ho, že by to mohl natočit jakoby video na YouTube, na svůj YouTube kanál Šupa Honza, jakoby otvíračku toho a přístupnění toho jako zapnutí. Řekla bych, že Šopa Honza, ale spíš žebrak Honza. Jinak Adelo, každý ví, co si Honza už koupil. Koupil si webkameru. Jestli to lidi natočí Honza na svůj YouTube kanál, tak to tady přidám. Nevím, jestli vás to bude zajímat. Uvidíme. Ale určitě to video tady přidám, když budete chtít. A Adelo, prosím tě, kdyby Honza chodil do normální práce, tak neřeknu ani slovo, že hraje hry na počítači či na mobilu. Ale on je zdravý člověk a sedí doma na zadku a tohle bere jako hlavní výdělek, jakby. Tak to mi nepřijde normální, nepřijde mi to normální. Veď, napadlo tě, budeš to natáčet nebo ne? Abych tady zbytečně ti nedělal reklamu. No, tak na YouTube kanál Šopa Honza bude natáčet věc, co si koupil k tomu iMacu, jo? Nebo říkat, co to, si počkejte na video, dneska to myslím, že i vydá Honza. Je ze včerejška a Honza stále nic nevydal. Kde se stala chyba? Kde se stala chyba, jako? Adelo, kde?
Jako Honza zapomněl nebo nemá čas, má tolik věcí na práci nebo co? Rovnou. No, takže tak. No a tady tu tuštičku, to je přímo na iPady, tak to mám taky od Honzy. Takže teďka se otevřím, tak otvírá se to takhle, se to vysouvá. Jo, to je hustý. Ok, já se musím najít nějaký konektor do zásuvky. To k tomu bohužel nemám. Já myslím, že nabíječek a tak dále máš dost doma. Tolik vždycky si z toho pokupovala, takže určitě toho budeš mít plné krabice. Takže když bude potřeba to nabít, tak určitě něco vyhrabeš z té krabice. Určitě. Vypadá to balení, jo. My se teďka zkusíme, jestli ta tuška je za to. Tady máme vlastně kabel. Musím na to najít nějakou zásuvku, ale na tady to USBčko já mám, takže dobrý. A teďka zkusíme. Takže já se nejsem jistá, že on zase prostý slovník. Ale ty... Opět totálně sprosté slovo, jako Adelo, říkala si přece, že tohle děláš pro děti, tyhle videa a tak dále. Jako mi nepřijde normální, aby si takhle mluvila sprostě, příště to radši vystřihni. Není těžké si ty prostě ty sprosté slova vystřihnout a nebo takhle celé video nemluvit sprostě. Jako nechápu, proč musíš mluvit furt sprostě, já to nechápu. Já taky mluvím slušně. A když chci nadávat, tak nadávám mimo video. Projekta od Apple. To je hustý. Ty vole, oni mi to k tomu nedali. Oni mi to k tomu nedali, to uzavírátko. Jako to víčko na to. Víte, co myslím? Ono to fakt v tom není. A mělo to v tom být. Koukej, mělo to v tom být, to uzavírátko. A možná si ho Adelo ztratila, když si viděla rovnou, jak se ta krabička otevírá. Tak jsi to určitě už otevřela, protože většinou ty krabičky zkoumáš, jak se otevírají. Takže teďkom jsi to určitě ztratila a budeš tady říkat, že oni ti ho k tomu nedali. Jako může se stát, že ti ho k tomu nedají. Ale pochybuji, já si myslím, že jsi ho prostě ztratila. Myslím, že jsi to prostě otevřela a někdy ti to spadlo. To chybí v tom balení, lásko. Takže já musím k tomuhle dokoupit ještě to uzavírátko. Ach jo. Adelo, já si myslím, že kdyby si tam přišla do té prodejny a řekla by si, jako kdyby si vážně to uzavírátko někde nestratila a řekla by si prostě, té prodejně, že to tam chybělo, že máš tady papírek o to, že jsi to koupila, ale že to uzavírátko prostě nemáš, tak myslím, že by ti ho tam k tomu dali. To si myslím, aspoň já. Já tady myslím, že už to je zaplý, nebo to budu muset nabít. Tady se, takhle to vypadá, tady takový tlačítko, a to se musí zapnout. To svítí. A zkusíme to propojit to na iPadu z Bluetooth. Zrovna, jestli to bude fungovat, protože se to nebude fungovat, zbytečně kupovala a utrácela zbytečně. Já si myslím, Adelo, že si utrácela tak či tak zbytečně. Já myslím, že k tomu žádnou tušku si nepotřebovala. Stačilo na tom jezdit prstem. Nedělej zase nějaké takové důležité věci, aby si musela používat k tomu tušku. Takže asi tak. A musí se to nějak přes Bluetooth nějak spárovat, ale já to vůbec s tím neumím, já mám takovouhle tušku poprvé, jako jo. A kámě to, že k tomu nedali to víčko, to se budu se doobjednat na Alze. Bluetooth. Já nevím, jak to udělat, aby se to spárovalo, hej. To nenachází vůbec tu tušku. Lidi, tak tohle bude teda ještě hodně dlouhý video. Proč? Proč mi to děláš? Proč? Adelo, prosím tě. Jako, když ti to nejde a nevíš, jak to udělat, tak si to video měla stopnout. Měla se to naučit, jak to udělat a ne, že teďkom řekne, že to video ještě bude hodně dlouhé. Jako myslíš, že lidi baví se dívat na tebe, jak ty tam zkoumáš tušku? Mně teda nepřijde, že je to lidi baví. Já si obávám, že to se nepřipojíme ani. Cíle, tak tohle tebe těší, než jsem se myslela. Že to není český návod. To nejde připojit. Juj. Tak to bude těžší, než jsem si myslela.
Kinderku je totiž těžší a jí postavit hračku z Kinder vajíčka, tak tohle musí být ještě pro ní určitě složitější. Mýho tabletu asi nepůjde. Protože tohle to do iPadu nedá. Ups. Vidíte sem. Buď upřímnej. Halo. Tak to řekni. Tak to jsem předtím, že to do tabletu nedám. Ty si neumíš přečíst ani návod, jak to patří, nebo jako co se s tím má dělat. Tak určitě to do tabletu nepatří, to je na nabíjení té tušky. Jako mě zajímá, jak ty na to vlastně přijdeš. A tady se to nějak připoje do tabletu. Tak co teď s tím? Tohleto. Aha. Tak to jsem hodně jako že v řiti. Protože to ne, ani nenabiju tohleto. Honzo. Tak či, jo, aha. No jo, ale tohle to... Ježiši, Adelo, tu nabíječku by k tomu nedávali jenom asi tak. To je určitě ta nabíječka, proč by tam asi nepasovala, že ano. To by asi byla úplně k ničemu, ta nabíječka. To má připojit k tabletu a to tam nedám. Ach, jo, lidi. Lidi, víte co, já na to nejdřív vykoumám. A potom se vám ještě ozvu na druhou část. Jako já se jenom divím, že Adela to vážně vypla a ozývá se na druhou část. Jako divím se tomu, že třeba neudělala hodinové video. Já si myslím, že Honza jí určitě musel poradit, nebo to museli najít na internetu, jak to vlastně dělá, protože pochybuju, že by na to přišla nějak sama. Takže teď se pojďme podívat na druhou část. Ahoj lidi a melonkové, máme tady tablet, jo. A ten tablet si teďka rozsvítíme, odemkneme. A já jsem opět zapomněla natočit recenzi. Jo, jak jsem nemohla přijít na to, počkejte, já to vydám z pouzdra. Jak jsem nemohla přijít na to, jak funguje tahle tuška. Protože na minulém videu, jak jste se vám rozbalovala tuhle tušku, jsem myslela, že funguje přes Bluetoothko. Ale není to tak. Vidíte, že teďka nefunguje. Ale vy zmáčkáte tohle tlačítko, to svítí modře a sledujte, co se stane. Takže vlastně to ani takhle složité nebylo. Adelko, stačilo zapnout tušku a stačilo kliknout na ten tablet. Jako to by mě asi napadlo, kdyby prostě se neviděla, jakože nějak, že se to připoje na Bluetooth, tak bych to prostě zmáčkala a ťukala bych potom displej, tak bych asi na to přišla. Jako, ale Adele to určitě trvalo celý den, než na to vlastně s Honzou přišli. Tady dáme Honzíka. A koukejte, jak se s tou tuškou úplně krásně píše. Napíšeme Honzíkovi SMSku takovouhle krátkou. Tak a to odešlem. Úplně nádherně se s ní píše, Adelo. Napíšeš dvě písmenka a odešleš to. Nádhera. Nevím teda, k čemu si ji kupovala. Je to teda přijde úplně zbytečné k tomuto něco takového kupovat. Já myslím, že to prostě nepotřebuješ. Stejně si říkala, že ten tablet chceš jenom na písničky, takže nepotřebuješ to prostě, nepotřebuješ. Zbytečně utracíš peníze. A když tu tušku zhasneme, tak nefunguje, no a teďka jí dáme tady do toho pouzdra, co mám na tu tušku. Akorát v balení nebyla krytka tady na ten hrot, to si musím koupit. Ale vlastně přišli jsme, já to zamknu ten tablet, ale přišli jsme vlastně na to, že když ta tuška je zhasnutá, tak nefunguje. A když svítí tohleto modrý, tak normálně můžete fungovat s tou tuškou na tom iPadu. Takže vlastně tady ta tuška se nepřipouje vůbec přes Bluetooth, ale jenom zmáčknete tady to tlačítko, to musí svítit. Mám, Adelo, že nám to nemusíš vysvětovat jak dětem ve školce. Já vím, že tobě jako ty, že to chápeš ty věci trošku jinak, ale my tomu rozumíme, prostě nepřipojuju se přes Bluetooth, prostě funguje jenom, když svítí a když zhasne, tak nefunguje. Nemusíš nám to tolikrát, Adelo, vysvětlovat, my tomu rozumíme. Vidět modře. A můžete na tom tabletu dělat všechno. A když to zmáčknete, nesvítí to modře, tak je k tomu takovej kabel tady do toho a do zásuvky.
a musíte nabít tu tužku, nabíjí se hodinu vlastně jenom. No a říkám, když je zhasnutá, nefunguje. A když máš tohle tlačítko, svítí modře, tak můžete s tou tužkou fungovat. Takže já jsem vlastně přišla na to, že ta tužka nefunguje skrze to, že se připojí přes Bluetooth, jako od Apple tužka, ale připojuje se tím, že se zmáčkne, svítí to modře a může fungovat. Ale když se na tu tužku podívat. Mám, to je hrozné video, to je hrozné video, Adelo. Ty do toho tak prskáš, žveš, pak si potichu, tak jako já nevím, jako to je hruza, jako hruza. A to máš iPhone 15. Tak je úplně stejná jako ta tužka od Apple a za lepší cenu. Stálo mě nějak 800 něco na Alze, ale já jsem koupila poslední kus, už to je vyprodáno. Ale vy si na Alza Boxu vlastně můžete kliknout na hlídací pes, že tam zadáte e-mail a Alza se vám ozve hned, jak ten produkt bude zase dostupný. Takže tadyhle co tu štičku doporučuji. Akorát já si k té tužce musím dokoupit tady na tu špičku krytku, protože ta krytka v tom balení nebyla. No. A to by byl celý hal, jak jsem přišla na to, jak zprovoznit na iPadu. Takže lidi, jsme na konci videa, snad se vám tady to video líbilo. A kdo nemá odběr, budu moc ráda za odběr a budu se na vás těšit zase u dalšího videa, takže papa. Vyhled tu tužku.